Paní Hole, podívejme, jak dnes venku chumelí do paní Hole natřásá těžké peřiny, až bílých míří jen jen poletuje. A než napadne na velkém kopci dost sněhu, povíme si pohádku. Žila byla jedna vdova a měla dvě dcery. Ošklivou línu markétku, a hezkou, pilnou Aničku. Línou Markétku milovala, poněvadž Markétka byla její vlastní dcera. Aničku neměla vůbec ráda. Anička musela od rána do večera pracovat, ani chvilku si nesměla odpočinout. Uklízela, myla, vařila i prala a když byla se vším hotova, posílala jí macecha ke studni, aby venku předla. Markétka zatím doma mlsala medové koláčky. Jednou seděla zase Anička u studny a předla tolik, až měla prsty samou krev. I vřetenko bylo celé krvavé. Nahnula se nad studní, aby je opláchla, ale vřetenko ji vyklouzlo z ruky a spadlo do studny. S pláčem šla Anička za macichou. Macicha se na ni rozkřikla. Ach ty darebnice, jenom škodu děláš. Když ti vřeteno spadlo do studny, musíš je zase přinést, i kdybys měla za ním do studny skočit. Marně Anička prosila Macechu o odpuštění. Macecha ji vyhnala ven z domu. Nešťastná Anička plakala, vrátila se ke studni a poněvadž se Macechy bála a nevěděla, co počít, Skočila do studny zavřetenem. Strachy zavřela oči. Když je zase otevřela, ležela na krásné louce, kolem ní voněly květiny a sluníčko svítilo a hřálo. Podivila se, protože na zemi byl podzim, vítr foukal, na lukách ani květinky, na stromech ani lístečku. A tady taková krása. Vstala a šla kus cesty polouce, ale nikde nikoho neviděla. Za chvíli přišla k peci plné chleba. Chleb v peci, prosil Aničku lidským hlasem. Aničko, prosím, prosím, vytáhni mě z pece, nebo se spálím, to víš, že tě vytáhnu, spálit tě nenechám. Pověděla Anička a jak byla zvyklá z domova, vzala lopatu a bochník za bochníkem rychle z pece vytáhla. Potom šla dál a za chvíli došla k jabloni. Na jabloni uzrálo plno jablek, až se větve skláněly k zemi. Červená jablíčka prosila Aničku, Oničko, setřes nás ze stromu, ať nepolámeme větve, setřes nás, Oničko. To se rozumí, že vás se třesu, povídala Anička a zatřásla stromem jednou, dvakrát, třikrát a červená jablka se kutálela v trávě. Anička jablka se sbírala, narovnala na hromadu a šla dál. Brzy došla k malému domku. Z okna se dívala Stařenka a měla veliké zuby. Anička se Stařenky polekala a chtěla utéct si, ale Stařenka na ní zavolala: Proč pak se bojíš, Aničko? Jen pojď dovnitř. Když mi budeš pěkně sloužit, povede se ti u mě dobře a ještě se ti odměním. Hlavně musíš dát pozor. Abys mi hezky stlala a pilně natřásala peřiny, až bude peří kolem jen krásně poletovat. Čím víc bude poletovat, tím víc bude na zemi sněžit. Já jsem paní Hole. Stařenka měla milý hlas a pěkně se usmívala. Anička se přestala bát. Slíbila, že zůstane u paní Hole ve službě a že se jí o peřiny postará. Stařenka byla spokojená, lepší pomoci nemohla přát. Anička každý den stlala a natřásala peřiny, až peří lítalo. A když tak hezky peřiny natřásala, na zemi se chumelilo a děti měly dost sněhu. Anička se najedla a napila do sytosti, a neuslyšela po celý čas jediné zlé slovo. Dobře se jí u stařenky žilo. Ale dny běžely a na Aničku padl smutek. Začalo se jí stýskat po zemi a po domově. Paní Hole si toho všimla a zeptala se. Co pak ti Aničko chybí, už si přislaní nespíváš a oči míváš červené. Stýská se mi, tolik se mi stýská, odpověděla Anička. Mám se u vás dobře, jako jsem se doma nikdy neměla, a přece bych se ráda vrátila zpátky na zem. Rozumím ti, Aničko, a ukážu ti cestu domů, řekla paní Hole. A protože jsi mi poctivě sloužila, zasloužíš si odměnu. Vzala aničku za ruku a zavedla ji k veliké bráně. Brána se otevřela a jakmile pod ní anička stála, snesl se na ní hustý zlatý déšť. Všechno zlato na ní zůstalo. Anička vypadala jako ze zlata. Tomáš, za to, že jsi mi byla taková pilná, řekla paní Hole a vrátila Aničce vřeteno, které jí spadlo do studně. Vrata se zavřela a Anička stála nahoře na zemi, blízko domu, ve kterém bydlila s macechou a s markétkou. Jak vstoupila do dvora, vylétl kohout na studnu a zakokrhal. Kikirký, vrací se nám naše pana, celá zlatem posypaná. Anička přišla domů jako vykoupaná ve zlatě. Macecha i Markétka mohli na ní oči nechat. Musela znovu a znovu vyprávět, co zažila a nic nesměla zamlčet. To je docela lehké, Myslela si Macecha. Přála si, aby Markétku taky potkalo takové štěstí. Poslala Markétku ke studni s vřetenem a poradila jí, ať si poškrábe ruku o šípkové trní. Markétka vzdychala a uplakávala, ale ruku do trní přece strčila. Když bylo vřeteno od krve, hodila je do studny. A skočila za ním. Rázem byla na louce, kolem ní vonily květiny a sluníčko hřálo a svítilo. Markétka šla přes zelenou louku až k peci, ve které se pekl chléb a prosil. Markétko, prosím, prosím, vytáhni mě z pece, nebo se spálím. Markétka se jen ušklíbla. Nemám nic lepšího na práci, než se ušpinit. Buď si kde jsi a třeba si tam zčernej. Potom přišla k jabloni. Na jabloni se červenalo jablek, až se větve potíhou prohýbaly a skláněly k zemi. Červená jablíčka prosila. Markétko, setřes nás ze stromu, ať nepolámeme větve. Setřes nás, Markétko. Markétka odpověděla. Co si o mě myslíte? Zatřesu stromem a ještě mi nějaké z jablko spadne na hlavu a uhodí mě. A šla dál. Brzy došla k domku paní Hole. Stařenka se dívala z okna. Markétka se jí nepolekala, však už slyšela, že má paní Hole veliké zuby. Neváhala a hned k ní vstoupila do služby. První den byla pilná, myslila na zlato a natřásala všechny peřiny. Druhý den natřásala už jen dva polštáře a třetí den jenom jeden jediný. Začala lenošit a ráno se jí nechtělo vstávat. Téhle zimy bylo na zemi tak maloučko sněhu, že se děti nemohly ani koulovat. Líná Markétka brzy stařenku omrzela. Jen se vrať na zem, řekla jednoho dne Markétce. Raději si budu peřiny natřásat sama. Proč ne, myslela si Markétka. Teď dostanu zlato a mohu jít domů. Stejně se mám doma líp, tam nemusím nic dělat. Paní hole zavedla Markétku ke bráně. A když se brána otevřela a markétka stála pod ní, vylil se na ní místo zlatého deště velký kotel plný smůly. Jaká služba takový plat, řekla paní Hole a zavřela bránu. Líná markétka šla domů, smůla se jí lepila na vlasy, na tváře, na šaty, vypadala, jako by byla celá ze smůly. Jak vstoupila do dvora, vyletěl kohout na studnu a zakokrhal. Kikirký, vrací se nám naše pana, celá smůlou pomazaná. A smůla se držela líné markétky tak pevně, že se jí už nikdy nezbavila.